Znova to byl Brabec, který uspěl. Suverénní ve hře hlavou dneska, musím říct suverénní. Tavares si, pravda, tak teď je šance, šlapákem, ale může teď je šance 4 proti 2. Vlček! Stanislav Vlček posílá Slávy do Ligy mistrů! Je to hrdina! Maladěc! Kdyby se Praha dala napojit na energii, která teď vychází ze Strahovského stadionu, tak se tady bude svítit ještě 14 dní. Tak jestli já osobně, jestli jsem to někomu přál, tak právě Vlčkovi, protože myslím si, že pro Slávy nepostradatelný hráč, přes všechny ty brankové šance, které má, někdy je nepromění, tak si myslím, že má pro ně velikou cenu. A dneska právě myslím si, že on a ještě další 3 nebo 4 hráči s podobným výkonem tak byli největšími strůjci tohoto vítězství. Nemůžu si pomoct, kdybych byl na místě hlavního rozhodčího, asi odpískal nedovolený zákrok Tavarese, jenomže dánský sudí to neudělal a zas tak moc to tady nikomu na Strahově, kromě holandských fanoušků, pochopitelně vadit nebude.